Chtěl bych vás pozvat na letecký den do Chebu 24. a 25. června. Přijďte se podívat na mě a na spoustu dalších letadel. Je to jeden z nejlepších a mých nejoblíbenějších leteckých dnů. Hello everybody, I would like to invite you to the air show in Cheb. That's one of my favorites. So if you like to join us on the June 24th and 25th, would be great show. Looking forward to see you there.